dobré. Co pro tebe znamená čas? Čas je pro mě důležitá věc, kterou máme od Boha a kterou bychom měli dobře využívat. A čas je jedna z nejdůležitějších věcí, které potřebuje každý člověk, který se pod kontrolou v svém životě. A na jedné straně pro mě znamená čas veľa, protože je to viac jako slova, když někomu venuješ svůj čas. Na druhé straně je čas vlastně ničím, protože Pán Boh přijde a pro mě je to tak důležité, protože už potom nič nebude pro mě znamenat. Spousta lidí řekne, čas jsou peníze, ale myslím si, že čas by měl hlavně vystihovat ten čas, který strávíme s rodinou, s těma, který milujeme. Vlastně dospěl jsem k názoru, že čas je vlastně to nejdražší, co máme. Obrovský dar. No, čas je zároveň taká věc, která se vždycky dá najít. On treba strašně chcieť. Myslím, že bychom měli využívat svůj čas zmysluplně. A naozaj spraviť to, čo od nás chce Boh. Takže čas je niekedy lepší, aj keď sa zdá, že ho investujete do niečo a ostane vám ho menej, tak naopak vám ho ostane viac. Takže ja si čas veľmi vážim a snažím sa proste ho investovať a aspoň trochu si nájsť čas na niečo pekného čas. Tak to bude něco, čeho sa budu muset zdát, pretože toho mám fakt hodne. A som nad tým přemýšlel, tak to je možná takové moje bohatství, ktorý ho je těžký se pro mě vzdát. Že se v tom budu muset dělat nějakou změnu. Moc často není moc času, takže je to, co bychom potřebovali daleko více. Co pro mě jakoby znamená čas, kdybych to měla vystihnout jedním nebo dvěmi slovy, tak je to prostor a příležitost. A co mě na času baví, tak je to, že je absolutně na mě, jak s ním naložím, že je to opravdu jenom na mě, jak ten čas využiju. Je něco hodně hodnotného, čeho je vždycky málo a třeba s ním šetřit to správně hospodařit. Čas? 24 hodin denně, které mám a snažím se jich využít čo najviac na to. Čas má napadá, že je taky jeden z mála takých spravodlivých darů, možno. Že každý máme nějaké jiné dary, ale čas máme každý rovnaký 24 hodin denně a možno je na nás, jak ho využijeme, máme tu takovou moc. Môžeme ich možno stráviť sami, aby potom taký smutný a celý svet, alebo sa s ním jak podeliť, niečo v tom zmysle. Čas je veľce dôležitý, musím je dôležitejšie než peníze. Asi peníze, sú to pro mňa peníze. Pro mňa čas znamená asi nejaké omezení, hranice, nejaké limity, protože já toho chci udělat vždycky strašně hodně a najednou zjistím, že nemám čas. A pak zjistím, že třeba nemám čas jako trávit nějaký třeba s Bohem a proto je to pro mě úplně omezující tady tohle, takže bych chtěla, aby bylo hodně moc času. Možnosti. Dost možností, co můžu za celý den udělat. Je to věc, kterou tady si nevážíme, které časem hrozně plýtváme, nedokážeme si ho vážit, děláme zbytečnosti. Místo, abychom ten čas dokázali lépe využít. Když tak přemýšlím nad tím, co pro mě znamená čas, tak víceméně je to asi negativní pojem. Častokrát tak nějak honím čas za pačasy. Na druhou stranu, když nad tím přemýšlím, tak když medituju s Bohem a když mu ráno odevzdám ten den, tak vnitřně vnímám, že ten čas je v Božích rukou. Potom jako kdyby se dostávám na ten čas a jsem v klidu. Ale potom, když je zhon běžného dne a člověk lítá a má povinnosti, tak ten čas začíná honit a myslím si, že potom ho začíná stresovat. Takže co je pro mě velmi důležité, opravdu ten den nastartovat a ten čas odevzat Bohu a potom jsem v klidu. A co by si chtěl zkázat lidem na Miráku? Aby začínali každý den s Pánem Bohem. Potom jednou čas nebude strašet. Využijte ten čas lépe, protože většinou tím časem hrozně plýtváme a děláme zbytečnosti, přitom Pán Bůh si ten čas může použít úplně jinak. Tak určitě, když máš čas, tak je to vlastně dobrý, že jo? Můžeš dělat, co chceš, no. A když nemáš čas, tak zase si nemůžeš dělat, co chceš. Takže jako, prostě je to blbý, jo? A když máš čas, tak prostě se máš fajn, a když nemáš čas, tak prostě jako jsi v háji, a když jsi v háji, tak prostě nemáš čas. A prostě to úplně na nic, takže tak určitě, je to super, že máš čas, že jo, no, ale tak když nemáš čas, tak jako taky se to dá, ale tak určitě to nějak zvládneš, takže asi tak. Děkuju. A určitě. Zkázal bys něco Miráku? Tak určitě, tak
tak jo, určitě využijte svůj čas. No. Děkuju. Tak určitě.